Tak čau lidi, já vás tu vítám u dalšího videa a dneska si unboxneme nový AirPods Pro 3. generace. Tak jdeme na to. Dneska jsem na to sám, takže to musím natáčet a zároveň komentovat a všechno. No tady AirPods Pro 2. generace na porovnání. Uděláme to zase tak nějak jako rychle, stejně jako v unboxingu nového iPhoneu. A když tak udělám další video, kde to porovnám víc do hloubky. Tak. A jdeme je otevřít. A máme je tady. Podle toho, co jsem zjišťoval, ta krabička by měla být o něco málo větší. Uvidíme, jestli to je fakt velký rozdíl, nebo jestli je to jenom nějaký menší rozdíl. Tak, máme je venku. Když si dáme krabičky vedle sebe, tak je vidět teda, že krabička docela narostla. A vzadu můžete vidět, že zmizelo tlačítko. Už to je jiný fyzický tlačítko. Měla by tady být pouze zabudovaná LED dioda a v ní by měl být v podstatě kapacitivní button. A když si je otevřeme, tak je docela vidět i rozdíl ve tvaru. Teďka později, když dvakrát ťukneme na to tlačítko, tak by to mělo fungovat stejně jako fyzické tlačítko na Pro 2. A ještě si dáme vedle sebe akorát sluchátka na porovnání. Je tam trošku vidět rozdíl, ale ne nic extra. A to je všechno pro tohle video, uvidíme se u dalšího videa a zatím čau.